teď nacházíme a zároveň taky dějištěm ještě donedávna koncertu kapely Luno akustického. My tímto vítáme kapelu Luno u nás. Zeptám se takhle na začátek, jaký je to pro vás pocit koncert v téhle akustické formě, třeba v porovnání s tou klasickou? No, tak na rozdíl od té klasické je to jako takový akustický, jo. Myslím, že spíš pocitově a herně. Tak herně já hraju na kontrabas třeba a elektrický hraju na elektrickou, že jo, baskytaru, takže to je jiný. A Franta tady tento má vlastně, že jo, vysvětlý. A já to mám taky jiný, no já hraju na klavír a je to jako je to takový intimnější a je to jako víc, to myslím, klade nároky na nějaké jako soustředění a na nějaké jako poslouchání sebe jednoho, poslouchání jeden druhýho. Jako. Ono tohle akustický turné se váže vlastně k desce, kterou jste teď dělali, Closer Silence, což je výběrovka akustická. Co vás vedlo k tomu vydat výběrovku a potažmo ještě v téhle formě? No tak celý to spustil loňský koncert v Akropoli, který jsme nacvičili zhruba nějak v tady té formě a lidi, kteří nás viděli, kteří nás třeba 5 let prostě pravidelně navštěvovali na koncertech, tak byli úplně jako překvapení a šokovaní a jako hrozně pozitivní ohlasy proběhly, no tak pak to snad Borise Karlova to dokonce napadlo, že bychom vlastně to měli takhle natočit. Je to jako dobrý, no, takže vznikla takhle taková bestovka, jako i když to neměla být bestovka, ale prostě tak logicky to tak vyplynulo z toho, že jsme ty písničky hráli naživo, takže jsme je pak ve stejný jsme je zaznamenali naživo a dokonce jsme nahrávali živě i ve studiu, takže to má vlastně takovou tu živou atmosféru, trochu ta deska sama. Pro právě to nahrávání té akustické desky pro vás něčím jiným než ty alba předchozí? Jasně, protože jsme nahráli opravdu ještě na ty taky nakladní vlastně kontrabasy. Tak jak jsme hráli v té Akropoli, tak jsme to přenesli vlastně do studia a nahráli jsme to včetně zpěvu naživo hotovo. Když nahráváme elektrické desky, tak jsme různě experimentuje, nahráváme po nástrojích, doděláváme, předěláváme, stříháme, přesouváme. No, vlastně to všechno dělá. A teď jsme takové věci nedělali, prostě jsme to jenom hráli. Dá se říct, že vás tahle zkušenost někam posunula, nebo vám dala něco úplně novýho? Z toho pohledu, jasně, každý máte nějaké zkušenosti z jiných kapel a z jiných projektů, ale přece jenom v rámci toho Luna je to něco novýho. Protože to Luna jako takový je postavený hodně na tom zvuku a na té atmosféře, který tomu ten zvuk dává. Že? A tohle to posouvá někam trochu jinam. Jo, tak je to najednou je to jiný, ale taky se ty songy jsou ty songy, že jo? Je to i pro ty lidi, kteří nás nějak znají a delší dobu sledují, tak je to pro ně aspoň vlastně taková příjemná změna, si myslím. No jo. Zeptám se nakonec, na co se můžeme těšit od Luna v nejbližší budoucnosti, týdnech, měsících, potažmo ne letech, to bychom zabíhali. Ale na nic. Vůbec. To je nejbližší. Ema zpěvačka porodila dítě a teď ho potřebuje kojit a vychovávat a starat se o dítě, takže kapela teď tak jako postává. Když se kamarádit, než něco dělat. Navíc máme vlastně tu desku, takže desku točit nebudem, že jo, koncerty máme v létě, máme asi 3, jeden akustický tady v té podobě na Grape Festival na Slovensku a pak asi 2 nebo 3 ještě elektrický. Taky v rámci festivalu. Jo, jasně, no. A vlastně co bude na podzim, to ani... Bůh ví, jo. Dobře. Takže jako nějaký zásadní plán neplánujeme, nevím. My se budeme těšit na cokoliv novýho od vás, moc vám děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.